velitelem 4. brigády rychlého nasazení obrany národa. Po absolvování vojenské vysoké školy ve Vyškově obor velitel mechanizovaných jednotek začínal v roce 1995 jako velitel čety písatkář u 42. mechanizovaného praporu svatováclavského a vypracoval se až na pozici zástupce velitele praporu velitel z pověření. Od roku 2015 velel 41. mechanizovanému praporu generála Josefa Malého, se kterým absolvoval misi EFP v Litvě, a to v letech 2018 až 2019. Od 1. listopadu 2022 působil jako velitel 43. výsadkového pluku československých parašutistů. Plukovník Jiří Líbal. Pane plukovníku, když jsme spolu naposledy hovořili, tak jste byl velitelem 43. výsadkového pluku. Dneska velíte 4. brigádě rychlého nasazení. Je něco, co se vám povedlo u 43. a přinesl jste si ke 4. nebo nějaká inspirace? Co se povedlo nebo inspirace? Tak co se povedlo, tak povedlo, pár věcí se nám povedlo. My společně s mým zástupcem podplukovník Matouš, který momentálně je velitel z pověření, přesně tak. Tak některé věci se nám určitě povedly. Rozdělili jsme tam spoustu, co se týká, řekněme, ohledně výcviku a dalších věcí. Výcviku mám na mysli ve vyšších celcích, protože to je jedna z věcí, kterou my potřebujeme. A to je asi ta jedna z věcí, kterou jsem si přenesl ty brigádě, protože samozřejmě sice brigádní velitelství jako takový bylo v loni certifikováno na předcvičení Czech Lion, ale to bylo jenom velitelství. A co se týká praporu, tak samozřejmě ty prapory potřebují cvičit v těch vyšších celcích na úrovni rot a praporu. A to je to, co tam vlastně teďka rozjíždíme i tady o brigády. A tak to je to hlavní. Mm-hmm. A jsou nějaké jako hlavní úkoly teďka v nejbližší době, které vlastně 4. brigáda má před sebou? Hlavní, například v tom výcviku. Hlavní úkoly máme každý rok. Stanovený s nadřízeným velitelstvím, vždycky máme, samozřejmě na tento rok, naše hlavní úkoly jsou výcvik ukrajinských vojáků, cvičení v Německu samozřejmě s 10. obrněnou divizí, kde teďka působí 41. nechazový prapor, cvičení v Německu znova a tentokrát s 82. výsadkovou divizí a s mechanizovou divizí z Rumunska, kde budeme jako podřízená brigáda taky působit, to je další velké cvičení. No a to jsou asi ty nejhlavnější úkoly. Když se vás zeptám na ten výcvik, nebo respektive výcvik ukrajinských vojáků, jak to probíhá? Tak probíhá to úplně jednoduše, tak jak bychom cvičili svoje vojáky. Tak jak před náma 7. brigáda působila na Libavé, já si myslím, že tam měli 4 rotace, tak teďka letošní rotace jsme dostali za úkol. My už samozřejmě dostali jsme to už v loni, tak aby jsme se na to připravili. Takže my z brigády jsme proto vyčlenili 44. lehký motorizovaný prapor pro tuto rotaci, protože ty jsou, řekněme, odrubátko volnější, měli volnější program na tento rok než ostatní dva prapory. Takže jsme na to vyčlenili, oni se připravili, byli se tam podívat, jak ten výcvik vypadá pod vedením vlastně těch předchozích. Zpracovali si technickou dokumentaci, no a v současné době tam jsou v podstatě měsíc v kuse, nebo 5 týdnů v kuse, ten výcvik fyzicky organizují, řídí, vedou ho tam. Jasný. Tak, protože ten úroveň toho výcviku je zhruba, začíná se od jednotlivce a končí se někde na úrovni rota. Za ten měsíc se snaží to zvládnout, takže tam s nima jsou celou dobu. Vy jste říkal, že jste to cvičení viděl, liší se nějak ukrajinský voják od českého vojáka? Tak liší se, nevím, jestli se liší ukrajinský voják od českého vojáka, každopádně tyhle vojáci se liší a tak musí každý pochopit, protože to jsou rekruti. Mm-hmm. Jsou rekruti. Ale můžete si myslet, rekrut ve slova smyslu, tyhle vojáci tam jsou, tak věkový průměr je zhruba 45+. Aha. No, takže to jsou ne rekruti, ale řekl, a zase nemůžu říct zmobilizovaní vojáci, protože na Ukrajině mobilizace neproběhla. Prostě jsou to vojáci, kteří vstoupili do armády pro to, aby bránili Ukrajinu. Jak říkám, věkový průměr je zhruba 45+, to znamená, že a jsou to lidi, kteří buď to nikdy na vojně nebyli, nebo byli možná někdy dávno a mají za sebou nějaký měsíční základní výcvik na Ukrajině. No. No a teďka vlastně pokračují v tom dalším 5-týdenním výcviku tady a potom, co skončí tu sladěnost na úrovni rot, tak vlastně odjíždí zpátky domů a nejspíš rovnou na frontu. Mm-hmm. Takže se liší v tom, ještě se vás přeruším, liší se v tom, že prostě ta úroveň znalostí samozřejmě je, řekněme, na základní úrovni. I když záleží na jednotce, která tam jsou, protože některé ty jednotky, které tam přijíždějí, my taky to máme tam jednu
kteří jsou zkušenější, a dvě, kteří jsou opravdu úplně noví. A jak rychle se učí? No, učí se velice rychle, protože samozřejmě tam je to jasný, protože oni mají tu motivaci. Mm-hmm. Takže to učení jde velice rychle. Když se vrátíme zpátky ke 4. brigádě, jsou nějaké úkoly, které jste musel bezodkladně nebo okamžitě začít řešit po svém nástupu? Musel jsem samozřejmě začít řešit hnedka všechno, ale ty větší úkoly jsou no, samozřejmě příprava na ty velké cvičení a příprava toho výcviku těch Ukrajinců, protože ten úkol jsme dostali, já jsem nastoupil v 1. listopadu a v podstatě to už v podstatě běželo plánovací proces na rok 23, takže to byl ten první úkol, splánovat výcvik a další činnosti na rok 24. Na konci listopadu nebo začátkem prosince ten výcvik doložit a obhájit na pozemních silách. No a od ledna už jsme začali fungovat. Pojďme ještě se držet trošku toho válečného konfliktu. Nabývá na významu pojem odstrašení nepřítele. Když to té brigády, co to vlastně obnáší, tak aby vlastně 4. brigáda mohla si způsobem odstrašovat nepřítele? Začnu odzadu od 4. brigáda, tak my jsme jenom malý prvek toho strašení samozřejmě. No. To není, že my jako brigády jsme odstrašovali a všichni se nás báli, protože my jako brigáda jsme odstrašovali. My musíme odstrašovat jako armáda České republiky, nebo respektive jako Česká republika jako celek. To je to, co je to reálné odstrašení. Čím my do toho můžeme přispět, je to, že budeme kvalitně vycvičení a vybavení. To je to. Čím to můžeme přispět jako brigáda? Možná dobrá otázka, jestli právě ten výcvik a ta souhra vlastně mezinárodní, kterou jste hovořil před chvilkou, jestli zrovna není tam jedním z toho. Ano, to je základem celku. To je základem všeho, protože stejně tak ta brigáda i v minulosti byla nasazena a v budoucnu si zase bude nasazena, byla nasazena v Litvě, byla nasazena na Slovensku a ten hlavní úkol těch misi v Pobaltí, což jsou ty IFP nebo to mnohonárodní bojové uskupení na Slovensku, tak jejich prvořadý účel je to odstrašení. Mm-hmm. A to je teda to, čím my do toho přispíváme, že tam vysíláme tu jednotku, tam cvičíme s těma spojencama, ukazujeme, že jsme odhodlaní, že jsme jednotní a že jsme připraveni. To je ten věc, to je ten, čím my do toho můžeme přispět jako brigáda. Ještě zůstaneme u toho výcviku ukrajinských vojáků. Je nějaké pro armádu České republiky poučení z toho, co vlastně se cvičí, jak se cvičí? Změnila se nějak ta metodika toho výcviku za tu dobu, co to bíje? Nejde o metodiku. Jde spíš o náplň toho výcviku. Co je opravdu důležitý, alebo jaké jsou nové prvky, ochrana proti dronům, typicky úplně nový prvek, že to prostě nebylo, nebo co o tom možná pár let zpátky jenom mluvilo. Každopádně teďka se jistí spousta zkušeností, jak říkám, tam ty vojáci, kteří jezdí jako instruktoři z těch ukrajinských vojáků, i zkušení vojáci z fronty, takže mají spoustu zkušeností, které nám samozřejmě předávají. Z toho samozřejmě se poučíme a to jsou věci, které do toho výcviku jsme schopni co nejrychleji zaimplementovat, protože prostě to jsou věci, které, když se člověk podívá do budoucna, tak ty drony asi budou mít nějaký vliv na bojiště. Asi určitě, tak bych to řekl. A je to spíš o, řekněme, nových technologiích, nebo spíš o práci s tou klasickou výzbrojí? Klasické konvenční války. Je to asi kombinace. Samozřejmě nové technologie, ty toto vnáší spoustu nových prvků, na které je potřeba se adaptovat. A co se týká klasické výzbroje, tam bych řekl, že ne, že by tam bylo moc nových věcí, ale spíš je znovu objevujeme. Ty věci někde možná i v starých předpisech byly, jenomže tím, jak jsme se, řekněme, vzdálili od poslední války, který jsme se nějakým způsobem aktivně účastnili, nebudu, samozřejmě Afghánistán to nebyla válka, nebo tyhle ty mírové mise, ale myslím klasickou konvenční válku, tak prostě, a to neplatí jen pro nás, ale i pro všechny armády, čím dál od nějaké poslední války, tak prostě ten výcvik nebo ty detaily, které jsou možná důležitý, se v některých věcech řeknu, proč bychom to dělali takhle, budeme to dělat tohle, protože to je možná jednodušší, nevím. A teďka se vracíme zpátky a zjistíme, že oni řeknou, a je potřeba dělat tohle a my zjistíme, a to vlastně jsme se vždycky učili, že bychom tak měli dělat, ale pak jsme od toho nějak opustili a teď se k tomu vracíme, takže to je spíš znovu objevení než. Možná ještě připomněme vaši osobní zkušenost, protože já, když jsem se připravoval na náš rozhovor, tak jsem viděl vlastně, že jste absolvoval mnoho mezinárodních misí od IFOR přes všechny ostatní. Jde to nějak srovnat vlastně s tou válkou na Ukrajině? To se těžko srovnává, jo? To vlastně nejde srovnat, protože jestliže máte plnohodnotný válečný konflikt, kde máte hrozbu ze vzduchu, ze země, my tady nemáme moře samozřejmě, ale státu, který mají moře, hrozbu námořní, máte tam neustále, prostě teďka v současné době drony, máte tam dělostřelecké přepady a další věci, tak v těch mírových misích na Balkáně samozřejmě tohleto nebylo, minový nebezpečí tam nějaký bylo. V Kosovu ani to minový nebezpečí nebylo, v Afghánistánu zase tam byly IED,
což jsou ty improvizované nástražní systémy. Tam nějaká hrozba byla, ale zase tam se dalo čekat, že budou na cestách, těžko budou někde mimo cesty. Nějaká hrozba útoku, říkáme ze zhora. Ano, byly tam nějaké raketové útoky, ale to byly pouze na ty základny. Tady v konvenční válce moc základy nejsou, protože když někde postavím základnu, tak tam asi dlouho stát nebude. Takže ten rozdíl je úplně diametrální. To se prostě, tam se těžko něco dá srovnávat, co se týká hrozeb, co se týká výcviku, koordinace, vědomění, no tak to zase každopádně to obrovský příspěvek pro nás, pro tohleto naučení byl, protože naučit se koordinovat vzdušnou podporu, další palební podpory, podporu dělostřelectva nebo něčeho podobného, koordinovat se sousedama, koordinovat se spojencama, no tak to nás určitě poučilo, naučilo spoustu. Pojďme k technice. 7. brigáda prochází velkými modernizačními procesy, ať už je to CV90, která teďka běží. Chystá se změna na nový typ tanku Leopard 2A8. Jak je to s modernizací u 4. brigády? Tak 4. brigáda měla štěstí to, že byla modernizovaná jako první. Že my jsme první dostali něco nového, to byly pandury. Ono už to je sice skoro 15 let, nebo možná už více jak 15 let. To znamená, že ty pandury už jsou, řekněme, za půlkou své životnosti, ale v tom množství financování a nových projektů, na které armáda měla, tak my jsme byli ty první. No a samozřejmě ty všichni na to čekají, takže teďka to dobíhá ty všechny ostatní, no ale nás už to určitě bude čekat taky v brzké době a mělo by, takže modernizace pandurů určitě je plánovaná, myslím, že někdy od 26 momentálně je plánovaná minimální modernizace, ať už to je braněných stanic, ochrany těch osádek, samozřejmě spojovací, protože jestli máte vysílačů před 15 let, tak samozřejmě speciálně v těch systémech, tak to jde tak rychle dopředu, že když to máte 2 roky, tak už to je starý a my už to máme v podstatě 15 let, takže tam samozřejmě ta modernizace neustále kontinuálně probíhá a ta větší se, říkám, plánuje do 2 do 3, co určitě plánuje větší modernizace. Ne-li nákup nových vozidel, protože my samozřejmě tím, jak nám sebrali, jak výmuli výsadkový prapor z organizace 4. brigády k nasazení, protože bylo potřeba vytvořit třetí manový prvek, tak nám samozřejmě jeden prapor chybí a ten třetí, co máme, lehký motorizovaný, taky pandury nemá a ten určitě tam bude taky potřeba něco většího. My se k tomu ještě dostaneme, ale je něco, co vám u 4. brigády chybí technicky a potřebovali jste to nutně? Tak technicky toho chybí, to samozřejmě každý velitel by toho chtěl spoustu. Tak to prostě je, samozřejmě ty možnosti jsou jiný. Rozhodně v současné době jsou to určitě ty bezpilotní prostředky, které minimálně průzkumný, nejlí do budoucna nějaká vyčkávací bonice nebo ty útoční FPV drony, ale tady ten vývoj a i ty, řekněme, dodání k bojovým jednotkám jde tak rychle, že si myslím, že ke konci roku už budeme mít minimálně průzkumný. Už tam máme v plánu, jsem viděl nějaké kurzy na FPV drony pro naše operátory, takže to je to, co budeme mít určitě brzo. A samozřejmě potom potřebujeme vybavit ten třetí prapor, protože 2 prapory na pandurech jsou dobrý, ale měli jsme mít aspoň 3. Ještě k těm dronům, když si představím situaci, že se k vám do konce roku drony dostanou, jak dlouho trvá, než se vám povede ten prvek zavést vlastně do schopností brigády a cvičit? Tak to záleží zase na typu toho prostředku. Máme nějaké zkušenosti z konfliktu nejen na Ukrajině, ale samozřejmě z Karabachu a dalších, sledujeme ty konflikty nejen my, ale samozřejmě armáda jako celek. Tak už přemýšlím o tom, jak ty drony používat, jak je využívat. My samozřejmě i už teď pro výcvik nějaký drony máme. Ať už, který jsme si nakoupili sami, nejsou to samozřejmě, jsou to nějaký komerční, ale pro ten řekněme, náš výcvik, jak je používat, jsou dostateční, protože my tady nepotřebujeme mít super vybavený dron bez odolností proti veškerému rušení, protože prostě my tu hrozbu nemáme. Ale pro ten náš výcvik, jak je používat, to je dostatečný, tak samozřejmě to my už s tím cvičíme. No a čekáme na ty speciální, které samozřejmě jsou o něco dražší. Na druhou stranu zase mají úplně jinou výdrž a jsou schopni odolávat i rušení a dalším věcem. Vy jste vzpomněl na to, že 4. brigáda přišla historicky o 43. prapor, později tedy pluk výsadkový. Teď by vlastně měla být doplzeň, 4. prapor by měl být součástí vlastně brigády. Co to pro vás znamená? Změní se nějak způsob velení? Způsob velení se nezmění. Způsob velení se nezmění. To, že ten 4. prapor dostane brigáda, ano, je to někde v plánu, ale to vám neřeknu ani kdy, to a už tam určitě nebudu, si myslím, než ten 4. prapor dostane brigáda.
A způsob velení nemá se jak změnit. Jo. Brigáda jako taková podle standardu NATO, myslím, jakýkoliv brigádní letelství má být schopna velet až 6 podřízeným praporům a dalším jednotkám. Takže si velíme 3, 4, 5 nebo 6, tak je to jenom o tom, že prostě na tom štábu bude víc styčných důstojníků a že budeme plánovat pro víc jednotek. Budeme mít možná větší, řekněme, obsáhlejší tu sestavu nebo ten základ pro to plnění toho úkolu, ale to je asi tak jediná změna, jinak tam není moc, co by se mělo měnit. Já jsem se, že vzpomněl, vlastně se pořád hovoří o našem závazku směrem k NATO, o těžké brigádě, nicméně uvědomuji si nejpozději na velitelském shromáždění posledním náčelník generálního štábu mluvil o tom, že vlastně ty schopnosti armády České republiky by měly být NATO nebo Alianci k dispozici jako celek. Předpokládám, že se to týká teda kompletní celé 4. brigády. Ano, týká se to jako celek. Samozřejmě nemůžeme brát, že to je 4. brigáda nebo 7. brigáda, on to je 4. brigádní úkolové uskupení a 7. brigádní úkolové uskupení my jako brigáda jako samotná, aby jsme nebyli schopni toho moc udělat, protože ty časy, kdy jsme byli vševojsková brigáda, někdy do roku 2003, kde jsme měli svoji vlastní logistiku, svoji vlastní protivzdušnou obranu, svoje vlastní dělostřelectvo a tak dále, nejsou. Že my tvoříme brigádní úkolová uskupení, my 4. brigáda 7. A to je to, co vlastně my vyčlenujeme nebo budeme vyčlenovat do toho NATO a v současné době, nebo my máme od příště roku, tak budeme vyčlenovat 2 brigádní úkolová uskupení, což je 4. a 7. Samozřejmě prioritně teďka bude cvičit 7., protože my jsme na nějakou úrovni už dosáhli, byli jsme několikrát certifikováni, jsme na nějaký úrovni vycvičenosti, ale to 7. je potřeba nějakým způsobem sformovat, postavit a se cvičit, takže určitě teď bude priorita na to 7. těžké. A tam ještě vysvětlete, jak to znamená s tou certifikací. Když to uskupení má prostě certifikaci, tak pak už nemusí prokazovat svoji schopnost, to je rovnou nasazeno na nějaký výcvik nebo na nějakou součinnost s ostatními aliančními jednotkami. Co vlastně ten certifikát znamená? Certifikát znamená, že ta jednotka jakýhokoliv stupně je připravena, podle toho, na co je certifikována, je připravena být nasazena do operace NATO, říkám podle toho, na co je certifikována, ale my jsme certifikováni Combat Readiness Evaluation, to je KRVAL, no, že jsme schopni do jakékoliv operace v rámci NATO být nasazení. To znamená, že pokud si na nás nadřízené velitelství, pod které budeme vyčleněni v rámci NATO, národní nějaká, co se týká brigádních úkolových uskupení, tak to bude z největší pravděpodobnosti některé z mnohonárodních divizí, ale v Polsku mnohonárodní divize, co tam je Northeast, má severovýchod, nebo v Maďarsku to je střed. To je asi ten směr, kdy ta armáda zhruba bude pokračovat. Tak si prostě, pokud oni dostanou úkol na nějakou operaci, tak si a ta jednotka bude vyčleněna a certifikována, tak si pro tu jednotku můžou fyzicky šáhnout, řeknou ano, my chceme tohleto, protože je to certifikováno a budete plnit v rámci této operace tento úkol. Protože my jsme certifikováni, že jsme schopni ten úkol splnit. Ta vlastní certifikace je vlastně jakoby finální část toho výcviku a ty přípravy k tomu, jakmile se vycvičí, odcertifikuje, neznamená, že by skončili, že se rozpustí, ale samozřejmě potom musí tu schopnost udržovat. Což teďka to velitelství brigády je přesně ty fázi, že my tu schopnost my byli jsme v loni certifikování a teď tu schopnost musíme udržovat po nějakou dobu. Tam se ta certifikace se myslím, že je jednou za 4 roky. Takže po ty 4 roky musíme nějakým způsobem tu schopnost udržovat. Proto třeba jedeme v tom květnu na to cvičení do Německa, kde budeme pod zase maďarskou a americkou divizi nějakým způsobem cvičit jako brigádní letelství. A tu schopnost právě drží ten výcvik tím, že vlastně cvičíte s různými státy. Ano, tím výcvikem držíme tu schopnost, že neustále prokazujeme, že tu schopnost, kterou jsme dosáhli, byli jsme certifikovaní, máme a že jsme schopni s těma partnerama NATO, kterýmkoliv, to může být dokoliv, říkám, to může být slovenská brigáda třeba, jo, takže ta brigáda, jsem řekl špatně, kdyby měli Slováci divizi, Slováci nemají, tak já nevím, divize, mezinárodní divize, nebo polská, nebo německá divize, že v rámci jejich, pokud by nás někdo vyčlenil do ty podřízenosti, tak jsme schopni ty úkoly plnit. Mm-hmm. Jak se ten výcvik týká nových vojáků, kteří přijdou do týmu? Ty musí nabrat nové zkušenosti a nějak se zapracovat do toho? Tak co se týká běžného vojáka, tak tento možná ani nepozná, protože samozřejmě my vyčlenujeme brigádní úkolové uskupení. To znamená, že do brigádního úkolového uskupení ano, můžeme dostat nějakou přidělenou jednotku, já nevím, třeba
polský ženijní prapor, kdyby nám tam dali, kdyby jsme naši ženy s tím nemohli, kterým odvěkáním kovit vlastně nebo něco podobného. A to je spíš pro ten štáb, aby ho byla schopna řídit. Ale ty jednotky jako takový se míchat do úrovně prapora níž nebudou, takže vlastně oni nepotřebují speciální, prostě musí cvičit mě to, co se normálně běžně učí nebo cvičí v rámci těch jednotky. Měl jste šanci, nebo takhle, když přechází velitel z jednoho působiště do nového, než kvůli na vyšší post, má šanci si sebou vzít někoho v týmu, aby tam nešel sám? Tak záleží. S hrudími do žadce. Záleží, odkud přichází, přesně tak, to jste řekl úplně správně, záleží, odkud přichází. Možná, kdybych šel z mechanizovaného praporu, 41 třeba, který jsem taky velel, rovnou na brigádu, tak určitě bych si někoho možná mohl vzít sebou, ale když člověk přichází z úplně jiného typu jednotky, výsadkový pluk, který prostě je lehká pěchota, řekněme, to takhle, a má úplně jiný výcvik, jiný styl technik, styl vedení bojové činnosti, jít, tak určitě, kdybych někoho chtěl, tak bych si vzít mohl, ale tam nebyl důvod ani. No, než bych nechtěl, to každopádně, že bych chtěl, to neříkám, že ne. Ale není důvod, protože ten štáb, ty brigády zase je naplněný, tam ty lidi jsou, kteří tam je naplněný plus minus, samozřejmě jsou tam, nikdy jsme naplněni na 100%, tak to prostě nefunguje nikdy. Ale ty lidi tam jsou, nehledě na to, že já za tu dobu, co jsem u brigády nebyl, tak právě ten 41. mechanizovaný prapor, tak můj náčelník štábu 41. mechanizovaného praporu je teďka můj náčelník štábu brigády. Jeho zástupce byl můj druhý náčelník štábu a takhle náčelníci těch oddělení na brigádě jsou moji bývalí náčelníci oddělení nebo velitelé rot u 41. nebo u 42. Takže vlastně, jak to postupně... Takže to nebyl krok do neznáma, ale vlastně návrat na staré známé takže, místo. Takže v podstatě 60-70% lidí na tom štábu jsou, s kterými já jsem někdy v minulosti pracoval, takže to nebylo, že bych šel úplně do novýho. No ale asi mi potvrdíte, že vlastně je potřeba souhra toho velitelského týmu, toho štábu. Souhra každopádně potřeba je, ale právě proto říkám, že pro mě to bylo hodně jednoduché, protože, jak jsem řekl, že 60-70% lidí na tom štábu brigády, tak jsem s tím pracoval. Buď to na 41. nebo na 42. Takže tam jako vůbec nemám problém. Jaký podíl celkové činnosti 4. brigády má právě výcvik ukrajinských vojáků? Jaký podíl? V rámci činnosti, kterou mám teďka. Říkal jste, že hodně cvičíte. Tak v rámci činnosti, tak to je úplně jednoduchý. Máme 3 prapory a jeden z těch praporů teďka 5 týdnů v tomto roce je cvičí. Tak to můžete spočítat, jaký to má podíl. Ze 3 praporů to je třetina a v rámci roku to je 5 týdnů. Že z těch 52 nebo kolik týdnů má, takže to je nějakých kolik. Několik, já nevím, do 15%. Jasně, skvělý, děkuji. Musíme se dotknout personálního zajištění, jak je na tom 4. brigáda, pokud je o personální? No, tak to je tak, jak celá armáda. Jsme na tom, samozřejmě na to, aby jsme mohli plnohodnotně vést bojovou činnost, tak a ta certifikace vyžaduje 90% naplněnost. To v současné době nemáme, jako brigáda, neříkám jako velitelství, jako brigáda to nemáme, ale ten problém je v celé armádě. Chybí nám spousta vojáků, zhruba 600 vojáků nám chybí, prostě jako brigádě, jako celku. Armáda jako celek řeší samozřejmě problematiku náboru, nicméně vidíte vy nějaké, jakoby, řekněme, konkrétnější možnosti a kroky, které může armáda v místě, teď myslím třeba Žatec a okolí, pro nábor do armády dělat? Já si myslím, že děláme poměrně dost a my samozřejmě a spoustu dalších věcí děláme, letos budeme organizovat třeba, nebo ne organizovat, ale spolu organizujeme nebo podílíme se na akce, se jmenuje Urban Challenge, což je jeden z těch přikážkových běhů, to samozřejmě dělá nějaká civilní firma, ale armáda jako taková se na tom spodílí, ať už to je tady generální štáb ministerstvo obrany, nebo my jako jeden z partnerů, jako brigáda jako nasazení, tak tam samozřejmě určitě bude spousta lidí, určitě tam se budeme pokusit někoho znáborovat, když to řeknu takhle. A na druhou stranu, on to je i, řekl bych, dlouhodobější proces. My jako 4. brigáda jsme se do Žadce přesunuli někdy v roce 2-3, myslím, nebo tak nějak jsme se tam přesunuli. No teď jsme tam zhruba 20 let a 41. mechanizovaný prapor, který se tam přesunul z Benešova, byl jeden z nejméně naplněných praporů, protože prostě ty lidi byli z jižních Čech nebo ze středních Čech, do Čech, do Žatecka nikdo z nich nechtěl. Je pravda, že třeba ještě 80% tam odešlo, ale do 2, 3, 5 let odešli prostě někam pryč nebo odešli do celu, nechtěli tam sloužit. Ale v současné době 41. mechanizovaný prapor je jeden z těch nejnaplněnějších, protože možná po těch 20 letech, já vím, že to je dlouhá doba, ale teď tam ty lidi pochopili, že prostě, že to je, řekněme, kvalitní zaměstnavatel, že tam prostě mají šanci něco udělat
a naplňovat 61. mechanizovaný prapor v současné době není vůbec problém. A tam, pokud nám kdo já v následním termínu přijde 50 vojáků, tak řekněme 30 z toho jde do Žadce, do 41. Protože prostě jsou, a jsou to lidi, tam mu to most, Karlovy Vary, tohle to všechno. Takže... Právě se chci zeptat, že vlastně se objevuje nový fenomén, který tady historicky nebyl. A to je to, že vlastně armáda se jeví jako stabilní a dobrý zaměstnavatel. A zrovna vlastně poloha Žadce se nabízí vlastně severočeskému regionu a vůbec pobouří Krušných hor. Přesně tak to je. Takže já můžu říct, že 41. nemáme problém. Naopak ten nejnaplnější prapor, který vždycky byl ze 42. mechanizovaný v táboře, tak tam naopak teď mají velký problémy, protože a stejně tak v Jindřichově Hradci, protože za prvé v Jižních Čechách je spousta dalších útvarů, že jo, je tam ženijní pluk, je tam velitelství sil teritoria, je tam vojenská policie, jsou tam Strakonice, spousta jednotek, které všichni ty vojáky chtějí a prostě teďka, takže ty dva prapory teďka mají naopak problémy, jak lidi schánět. Ještě k tomu náboru. Je, tak jak se armáda představuje a prezentuje vlastně civilní hotovost, je vlastně to pro ní i téma vlastně představit armádu jako, teď řeknu, nedílnou součást vlastně české společnosti, která vlastně má jednak teda garantovat nějakou ochranu a obranu. Nicméně obyvatelstvo, ať už si to uvědomuje nebo ne, tak je její součástí vlastně toho systému obrany. No určitě je, tak to si každý obyvatel musí uvědomit. Já myslím, že už si to, nevím, jestli úplně obyvatelé, ale minimálně řekněme, naše politická reprezentace se to určitě už teďka uvědomuje. To, což my jako armáda vidíme. Ale je potřeba samozřejmě dál působit i na ty obyvatelstvo, protože prostě spousta lidí, nebo řekněme branců, odvedenců, nebo těch bývalých vojáků základní služby, tak poslední, myslím, že skončil někdy na konci roku 2004, tak to máme 20 let, jo, takže těm řekněme, bývalým vojákům základní služby je současně někdy kolem 39-40 let možná. A ty mladší v podstatě na vojně nikdy nebyli, tím pádem možná vůbec netuší, co to vůbec znamená, co to je, co se děje. No a tím pádem nám nezbývá nic jiného, než buď přes aktivní zálohu, anebo prostě s tím různými akcemi na veřejnosti tu armádu představovat, aby vůbec chápali, co to vlastně je. Ještě možná se zeptám ještě trošku jinak. Samozřejmě je známo a oba to určitě odkýváme, že vlastně tam, kde působila historická armáda, tak ty města vždycky měly, nebo ty lokality měly jistou výhodu v tom, že se tam soustředoval. Tak, vlastně velká kupní síla. Velká kupní síla, přesně tak. Je toto téma vlastně pro nějakou diskusi s krajskými politiky, s místními politiky, s úřady práce třeba? No tak, jestli toto je téma, no tak samozřejmě, že to určitě téma je. A tak jak dřív, řekněme v 90. letech, možná ještě začátkem po roce 2000, tak ty města chtěly se těch posádek zbavovat, nechtěli tam ty vojáky, tak teď bych řekl, že naopak, když někde řekl by, kdyby to k tomu dopadlo, že někde odchází, tak to nikdo nechce, že jo? Protože přesně tohle to chápu. A to možná jeden z těch důvodů, proč ta 4. brigáda, která původně se měla vedla v Hradčkově Brodě, ten 40. byla Benešovi, proč se přestěhoval do Žadce, protože tam vlastně, že jo, historicky na západní hranici byly obrovské posádky, které prostě po revoluci zmizely a tím pádem prostě tam najednou zmizely ty lidi, že jo, protože tam nebyli vojáci, nebyly tam jejich manželky, nebyly tam jejich děti, zmizela kupní síla. Jako do školy, jo. Přesně tak, takže možná to byl jeden z těch důvodů někdy na počátku tohoto tisíciletí, že se rozhodlo, že tam nějaká větší jednotka se přestěhuje minimálně tady do toho regionu. My když jsme plánovali ten rozhovor, tak samozřejmě není úplně snadné vás najít na jednom místě, protože té činnosti máte hodně. Můžete přiblížit, jaká cvičení vás čekají třeba teďka do pololetí letošního roku? Tak do pololetí máme spoustu cvičení, ty největší jsou, dnes v podstatě zahajujeme cvičení, jmenuje se Veterinär Schwert 24, je to cvičení z 10. obrněnou divizi Německa. S touto brigádou budeme teďka zhruba měsíc v několika výcvikových prostorech v Německu cvičit klasickou konvenční operaci. Když jsou to překonání vodních překážek, myslím, že to bude přes Labe někde v Německu, nebo boj v zastavených prostorech, což samozřejmě taky všichni chápou, že boj v zastavených prostorech je určitě čím dál důležitější. Takže to je jedno z velkých cvičení. Další cvičení zhruba někdy v květnu, červnu, tak jak jsem říkal, musíme udržovat ty schopnosti velitelství brigádního kolového skupiny, které dosáhlo, takže vlastně kompletní velitelství, štáb, i včetně těch podřízených jednotek, i těch, co nepatří pod
pod 4. brigádu, ale patří po 4. brigádní úkolové skupině, tak zase budeme zhruba měsíc v Německu, tenkrát v Enfelsu, kde budeme cvičit zase řekněme, udržovací cvičení pro to letectví v součinnosti s dalšími brigádami pod rumunskou a americkou divizí. Takže to jsou ty dvě asi největší. A samozřejmě výcvik ukrajinských vojáků pro ten třetí prapor, ale ten už teďka v pátek končí, takže to už budeme mít hotovo. Já už jsem se vás takhle ptal, když jste byl v Chrudimi, a zeptám se vás znova, tu otázku zopakuji, jakých konkrétních cílů nebo milníků byste rád dosáhl ve funkci velitele 4. brigády? Tak ve funkci velitele 4. brigády, tak tam je kluče rád dosáhl, ta modernizace to už možná asi nestihnu, ale co si říká, určitě bych chtěl nějakým způsobem posunout výcvik brigády na vyšší úroveň ve smyslu toho, že prostě se jasně ukazuje, že my potřebujeme cvičit i v těch vyšších celcích, což je rota a minimálně prapor, na úrovni praporu. Jo. Protože my, pokud máme praporní cvičení, nějaký taktický praporní cvičení jednou za dva, za tři roky, to je strašně málo, protože ten velitel praporu tam možná nastoupí, je tam dva roky, odejde a ani jednou v podstatě si neodcvičí nějaký praporní taktický cvičení. A to přitom by to mělo být základ. A to samozřejmě platí u těch štábek, kteří samozřejmě můžou mít nějaký štábní nácviky na těchto ty úrovni, ale nikdy to nebude, nebo na simulátorech, což to už se hodně blíží tomu s těma vojákama, ale já vždycky, nebo chtěl bych, aby prostě se nějakým způsobem intenzivněji rozdělili ty výcviky, kdy ten prapor je celý vyvedený a štáb fyzicky plánuje a řídí ten boj a ty vojáci fyzicky jsou v tom výcvikovém prostoru a ty činnosti dělají. Samozřejmě to je na úrovni praporu, ale určitě i na úrovni brigády. Takže to je ten nejhlavnější asi cíl pro mě. A samozřejmě zvýšit a určitě implementovat ty bezpilotní prostředky, ať už vzdušný nebo pozemní a nové poznatky, to je ten základ. Aby jsme se, ještě vás zase přeruším, aby jsme se nepřipravovali na tu minulou válku, jak se dost často říká. A na tu příští. No já vám držím palce a přeju vám, ať se vám to podaří a hlavně ať se daří. Děkuji za rozhovor. Díky taky.